Takže deploying. Kurva, to zmetu do píči. Čácká strana trošku tady. Slyším. No, počkej, ty pek. To byl skáv asi. Já mluvím přes některé kurva ty okna nejde střílet píčo přes některé té. Slyším mluvím něco před. Jo. Byly dopady, myslím, silence na těch. A ten je na píču, nebo leda to, leda se infiltrovat do toho. Do ofisu, víš? Do kanclu normálně, tady z té strany, co už. A někdo vykop dveře, ty vole. Bude někde tam. Já to mám. Hodně patře asi. Jeden musel dole. Tady doleva do toho tunelu. Bacha na té chodbě, ještě něco může být. Něco tu slyším, kousek. No bacha, kam on nevěl nevles. Dá se mě někoho padnout, ty vole, přes toho, no. Jo, siluetu, bam, bam, bam. Tak nejdu. Prchnu do toho. Do té chodby, jo? Dobrý. Za tebou. To tu, no takhle kurva tady nevyko. Ona si vykoplí tady. A otevřu rychle. Jde tu mrtvej se kerniček a ty druhé dveře jsou vykopnu tam. No. Jdu do té chodby, mrknu tam. Asi ho pojď potom vylučit. Tady totiž předtím někdo zabil toho týpka, ty vole, tady. Jak je ta díra ve stínu směrem? Pičo, tam vidím typka. To je jebák, vole. To by jsem v pohodě, ale... Já jsem si schytal, no. To je buzerant, jo. On takom vystřelil znovu? Jo, to je on. Ležím, jo, za to mrtvolo, takže za zádu by mě nemusel nikdo vidět přes tu mrtvolu. On to běží podle mě tady do té chodby. Okej, já tam čuji na tu díru, jo, skrz. Svítíš on. Mířím. Jedola. Dobře. Dostal hlavu piča jednou. Dobře, kámo, dobře.
čurak to natočený, ty zmrde. Jo, jo, dobře to osvítí, ale valil jsem to přímo do toho kužela, no kurva. To je ten pomoc, co tam zabil ven to týpka, ale jel mi hned po noze ten buzík, ten věděl, o co jde, ty jo. Co se otočil ty? Jo, jo. Jo, měl tu... Jsem někdo běhal, ne? Jsem mi zdal teďko. Jo. Někdo běhá? Jo, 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 jo. U tebe nebo u mě? Zdá se mi, že moje strana. Ale... Možná se spavlí s kavou, ale... Doplním si, já jsem v pokoji. Tak je vám doplněno. Budu zpátky do chodby? Podmej. Ok, budu doleva, jo? Na druhou stranu. Přebiju si rychle. Možná, že jde někdo z naší strany, když jsme přišli? Tam. Se venku, víš, teď jak jsem vykoukl, tak jsem píču něco viděl. Střel si ty, jo? Jo, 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 to tu mě nezbyl. Dneska. Mám nějaké keci venku z tvojí strany, jsem ještě z kávou, ale se tam spadl. Bude ten buzerant vylutit, co jsem ho zabil? Jo, jako určitě, akorát... To bylo se z té díry, ty týpek na seska. Pičo, ještě jeden někdo tam je. Ok, zase ležím na zemi, jo? Ležím na zemi. Pojďte vy, kurvy. Jo, to ležíš ty dobrý, tak já půjdu za tebe. To je ten buzerant, co měl tady hned, jo. Prasa měl jenom to, jenom axučko měl. Sucka je jedna vyjebaná. Já tady podemknu rychle ty dveře tady. Ok. Kryju díru. Vždycky najdu hovno někde v regálu zbraně, tam ty nemám, nevadí. A ten, co se zabil, ty je tam tak rozválený, no, tak za tou dírou veselé. Ale jako věřil jsem tam, tam na sprintu, a jsem slyšel, když běží po tom železe. Jo, jo, jo. Dobře, to dobře sejmul. Já jsem kryl ty vnitřní schody, to bylo jako trošku. Řeknu. Pičo, no, má tam nějaká odezva venku. Chodím po tom mostě, jakoby. Ok. Co potom půjdeš zpátky ke mně, koukni se, jestli jdu dobře vidět skrz tu mrtvolu. Tam byl spíčo. Doska. Nějaké kroky. Slyším něco pachového, no? Ono skáv vlastně. Jo, jeden možná vešel do té chodby, jakoby. Směrem, kterým se díváš. A když se podíváš mým směrem, jakoby jdu vidět dobře, nebo nejdu vidět dobře za tou mrtvolou? Počkej, to jsem musel přes tebe přejít, ne? Podívat se. Ne, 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 tam, kde jsi vzadu, úplně jestli jakoby jdu jo. Vidět, jako takhle, víš, jako jsi tam, no, když úplně, tam jenom lítne. Úplně hned tak, úplně ne, no, jako jsi tak před tou mrtvou, takže není to úplně takže špatný. Takže než ke mně někdo dojde, tak ho dokážeš vlastně sejmout, bo nic mě třeba nevšimne. Takže
mám šanci přežít. Dostatečně kryty tou mrtvou, že si člověk všimne ten mrtvoli a hned mu nedojde, že ten... Pořvete v muzice. Někdo zde je chud. Technik. Ježíš ty? Ne. No další skav. Nevím. No další běží, jo. Tíhle opětovali pal. Víčo, kde jsem si vyhodil zásobu do kundy, jo. No ale ti tam zběsilo opětovali palmu, ti dva hajzli, jo. Jedno jednou jsem asi nedostal s těch dvou. Fort Armor mi kamo ohlodali ze 70 na 31. Helma čistá zatím. Jo. To nešlo po mně. Nějaký hráčský skav, že by tam měl nějakou neplechu. Hodím ze srandy granát. Tohle bylo hodně blízko. Žral jsem nějaký herinky. Vězení pomáhá na stres. Bo já si teď. Auto baterie, já to... Nemůžu. Jo. Bylo fajn něco lutnout, ale je to takové trošičku riziko, no. Jako ti kryplu jsem tam pár dostal, ne? Nebo špatné si to odnést, jako ty náboje taky nejsou zadarmo do hajzlu. To je dohno, ale nejdůležitější si odnést vlastní život, kurva. No to je pravda, no. Hans to někdo pičuje. Něco chodí nahoru po schodech. Jednou z kava jsem teď rozdupal. Byl tam asi po něčem železném, že to tak... A čapkal ten hajzl. Nebyl. No, kamo, mám poslední dva plné jakoby bubny a 16 rán, no. Trošičku ta spotřeba na té M4. Jako je fakt, že zrovna... Tam se úplně nekrotil, no, ale... No teď já jsem tady to... vozil.
Nevím, jak to udělat, no tak, že by si zlutnul to svého mrzáka, ty vole s tou brouksnou. V podstatě jenom tu brouksnou, bys mu drápsnul a myslím, že nějak tak trošku na klíču místo, víš, jakože. Slyším něco. Jo. Něco tady z toho tady z toho směru. Dneska v dole jeden. Pačky. Pačky tu pačky. Čo mi se roztahuje od toho? To lutnutí toho brokovnicového Batmana? Ty vole. To je tam jít nebo ne, kurva. To je docela místo úplně. Tak já je teoreticky, kdybych tam jako na něj lehnul, já nevím no. Podupka váš ty, že vlastně. To je celý nehnu, něco chodí pod náma. No. Ještě jednu za ucho. Nevím, jestli to není zbytečné riziko. Že to brox nebo. No, začínám být na suchu, jo. Ne, já si půjdem tady, ale kam do toho jdem ten jiný východ tady. To je tak relativně nedaleko. No jak myslíš no s tou Broxnou, no tak... Risknu to. Na ně lehni nebo něco. Má dvě Broxny ten buzerant. To jsem musel z někoho vymámit. Já jsem po schodách dolů. Na spodku to schodiště, jo, úplně. Okay. Kamo, děláš? Za tebou. To je na spodku schodiště. To je práce, jo? No. Uklouzli, kámo. Taky jsem vyrobil mrtvoly tady, ale zase mi to moc nechce až tak. Vole, ty nemají žádný styl, ty jo. No jako tam víc je tam, no ale tak jestli to serem. Tam jich bylo víc jakoby. Jde mi kam, kamo? I kamo dám jedno toho. Jedno. No. To máš kamo před sebou na náboje. Tohle není záč. Jako tam fakt vlastně tam vyrobil na druhé straně asi 6-7 mrtvol, jenom že tam takhle trošku otevřené, že jsem měl trošku obavy, víš, jako že by nás tam někdo spozáhnul někde nepíc. Protože tam fakt z toho mostu, tam jsem asi 6-7 skalů zabil, takže tam vidíš. A co by měli ti mrzáci? No skoro 18 táců jsem vyvařil. Já 11. Zabil jsem, jo, ten v té chodbě, to byl hráč level 11 až 30 úsek a jinak kamo, jinak 12 kavů. No já jsem zabil akorát jednoho úseka a
To z toho byl ten s tou broxnou, celé s tou dírou. Level 31 až 50. Tohle z díry vystrkoval kníry, jo. Jo, takže jsi vlastně odnes dvě broxny, jo? A to akce. A ty okračko. Tak má náboje. A jeden z kaubaťoch. Tak když ho nemůžeš kupovat, až potěší. Podrobnost, ale proč ne? No, přežijeme to, přežili.